Krásný den, jsme ve Slavkově u Brna. Cesta nám z Brna trvala 25 minut a právě jsme pro vás nachystali tady do nabídky chatu, která stojí na pozemku, který má necelých 800 metrů čtverečních. Tak se na ní pojďme mrknout. Chata leží na pozemku, který je určen dle územního plánu pro individuální rekreaci. V případě, že byste si chtěli postavit novou stavbu, lze vybudovat chatu o jednom nadzemním podlaží, která může být podsklepená a mít podkroví. Chata je z jedné třetiny podsklepená. Nedaleko chaty se nachází Slavkovské koupaliště. Tak co na to říkáte? Už se tady vidíte se svojí rodinkou na jaře u táboráku? Pokud ano, tak mě neváhejte kontaktovat a já vám doplním veškeré informace. Budu se těšit, mějte se krásně.